se na to vrhni zase. No já nemůžu, dokud se mi nezregenuje sanity, že mám 29 sanity. Jaha, tak to jo. Oni tě pak zabijou, co ty duchové? Jo. Ale ne, když budu mít takhle hodně, tak ještě ne. Tak počítaj, já ti na lopatu. Dobrý, já to vykopávat nebudu. Pojď sem. Ne, já nevím, já to nemůžu. Pojď sem. To je jedno, nic nekopej. Ježišmarja, no sem. A kam? No, jakoby přes ten roh. Přes jaký roh? Prostě pojď za mnou, jakoby přes, jakoby, víš, k rohu, k tomu hrobu tady na rohu a pojď za mnou. Tady. Ježišmarja. No. Tohle se ti bude líbit. Birdcage! A hrad! Hrad. A to je na piču hrad. No to jo, ale máme, už máme dva. Jsou je. Zničí tam tu zábranu nějakou. Bacha. Mám to vyhamrovat? Ne, počkej, já se chci podívat, co to je. A jako, dobrý jo. Ale já tady udělám pernamentní oheň a nechám to tady na potom, kdyby s nám nahoru... Mám ji vyhamrovat nebo ne? Nechý tady, to si zničí úplně. Hmm. Tak. Ale počkej, kde to je na mapě? Tak udělej ten oheň. Já nemám kamení asi. Jo, kamení mám, nemám dřevo. Máš dřevo? Nemám. Je, tak já jdu kácet. Ale rychle. Potřebuji oheň. Já vidím duchy, tyjo, mám sanity docela dobrou. Mám plnou skoro sanity, no 100, tyjo. Jenom ať to pak vidím na mapě, kde to je, že jo. Tak na co čekáš? Jsi se zasek o toho. No, hurá. Hele, ty zvuky mě deprimujou úplně. Věřím. Dobrý, jdeme to docela nahoru. Hlavně koukat do ohně. So pretty. Ten red gem je so pretty. What can I tie up with this? Maybe, Mr. Fox. Už je to pomenovaný. Cage Castle. Ale nemusíš to opakovat. Tak to je, dobrý hráč tady. 38 sanity. Každý království má víc hradu. No spíš držav. Taková država. Burn. Žádný burn, nic se nezapaluje. Ale je to hezky esteticky postavený. Jakoby v rohu jsou ty stone wall. No jasně, no ale očividně tady ta hay wall, tak to vydrží jeden hit od toho, od voka, od hounda. A potom boom. A je to pryč. Jo, ale prostě v předchozích hrách jsme nikdy nic takového nenašli prostě. Tohle je úplně nádhera. Hele, máš nějaký kytky? Že jich mám 6, ale jsou úplně skoro schnilý. Nemám. Ani se já jdu putovat dál. Já si musím vylepšit tu sanity. Už jsem v půlce. Instalace. Počkej, a tohle je ten? Tak, 48 sanity, no, tak doufám, že za chvilku už to bude dobrý. Forest Star, konečně. To potřebujeme, ne? Co? Forest Star. Kolik ho potřebuji na ten dub? Jo, 4 myslím. Znáči vezmu víc. Tak jo, na 2 domečky, ne? No.
52 sanity, už se to tak uklidnilo ty zvuky konečně. Víc oheň, víc. Mor, mor. 54 sanity. Aspoň 70 ať mám, ať už tady nejsou ty zvuky. I'm getting all I can. To až tak nepotřebuju. Já mi to Minecraft, prosím. Takže počkej, já nemám místo už vůbec, ale... Díky. Já se taky upeču něco kýdlu. Tak, sanity už mám na 55, už je to dobrý. Docela. Ještě jedno. Prostě ale během pár vteřin mi to padlo z plný sanity na úplně skoro minimální. A to, ale musíme tady, musíme chytit nějakýho ptáka do toho, máš nějakou past? Nemám. A můžeš ji vycraftit? Nemůžu, protože nemám prototyp. A trávu máš? Mám. Tak mi dej, prosím tě. Kolik? Je 6. Jo, aha, očkej. Musíme chytit ptáka. Máš semínka? No. Tak to, tak tam jedno dej. Ti pasti, prosím tě. Já vím. No. Kdykoliv vhodná příležitost. Co? Dobrý, už to tam je dobrý. To jsi asi stackoval, ne? No jo, a teď pojď dělal od toho. A... aby se tam nějaký chytil, že jo? No, ale už tam je debil. Myslíš, že to klapne? Jo. Teď. Mě vlítne. Haj, zvon, to sežral. Aha, tak to si dívím, jak to nešlo. Bait. Ale to není ta správná trepka, myslím. Tak a musíš mít jinou? Jo. To je trap. A ty musíš mít bird trap. Jaha, tak potřebuji ještě dvě poučiny, aha, tak nic tak. No já mám jedno, takže bohužel. Jeee. Yeah. Maria. O, oh, hurá. Manželka, určitýho týpka. Nebo spolupracovnice, si víš o čem mluvím. Ručičky ve tmě. Ale suš píš už. Ale já potřebuji teďka... asi jít zpátky do základny. Tak běž. Já ještě ne, já ještě. Takže vezmu zoubek. Já potřebuju dvě sekery. Vykopu ještě jeden hrob a jdu pryč. Tenhle vypadá zajímavě. A jo, mám tam red gem. Nice. A ještě jeden vykopu. A ještě jeden vykopu. Never stop, never. Black Bishop a Leaky Cup. Už nechcem vygryt s ní smotýlat, jo. Ale meteority padaly. Ty jo, těch padalo. Totální psychopat. Já jsem našel další základ, no to je ještě lepší. Pojď se podívat. Oh, tady je stána lednička. Já už nemůžu. Teďka nemůžu. Tak říkám, to vem, tak to vem normálně sebou. Ledničku nejde zničit, nebo jo? Já nevím. Hemrem. A já nemám asi hammer. Ale já jo. Já můžu vycraftit, dobrý. Dobrý, super. Či kde je ten hammer? To je co? Či já jsem ztratil v inventáři. Znáš ten pocit? Mm. Když ztratíš něco v inventáři? Jo. A nemůžeš to hladit. Poč mám dvakrát pitchfork. Víš, já jsem možná vycraftil pitchfork omylem. Ty jsi kokos. Určitě. No. Vezlo, tak mám kladivo. Ale dvakrát pitchfork, tak tady jednu nechám, no. Ne, rozbilo se to na součástky. Ne, škoda. No tak lepší součástky než nic. Hm. Z těch se potom vycraftí naše lednička, že jo?
tady poberu co nejvíce. Tý tenhle hrad asi jako zdevastuju, že má dřevěnou plahu, že jo, taky vezmu. Tak tu vem. Až je ten stan možná? Jo. Všechno vem. Pavučiny. Já mám úplně plný invent, ale úplně. To nepotřebuju. Úplně jo. Úplně mrtě, no. Tak jo, tady kde mám tu pitchfork. Prostě pitchfork. Vyhodím asi kameny. Můžu vykopat. Tyhle vyrabujem hrady, tyjo. Tak budeme natáčet do 25. dne, jo. Aha. A pak to na chvilku končíme a dáme pauzu. Pauzu jakože na oběd? Asi? No, ale... no, jo. Okay. A pak si ještě tak vrhneme na tam tu hru. Mhm. 42 sanity, no tak já se pomalu jdu dát zpátky do základny. Já tady vytěžím to. Potřebujeme se soustředit na základnu teďka momentálně nejvíc. Potřebujeme všechny ty, potřebujeme ledničku a podobně. Jo, ale když na tě tak přemýšlím, tak jsme možná vůbec nemuseli ty pigmeny dobývat, jsme si mohli prostě obsadit nějaké z těch zničených hradů a... No a tady ta jejich základna je nejlepší. Jo, to jako jo. A byla to moc sranda. Jo, neuvěřitelný fight teda, který jsme vám nepřežili. 10denní válka. A podle mě tyhle dvě hrady přišly k takým novým updateu. Já mám myslím jenom dva krocené tady v těch našich borůvkových keřích, co tady mám. Tvoje borůvkových keřích, já to nemůžu jíst, takže. Já vím, ale jsou naše, protože to je naše základna. Ony ty ty podlahy dřevěný přidávají teplost, ne, v tom místě. V tom jako větší jo. To je dobře, že jich mám budu jich mít asi tak 20. Tak, teď tady musím zase jít semínko, bohu. A teď tady... Tam byli kostlivci v tom hradě a všechno možný, jo. A peču tady blůvky. Ale tady jsou dobrý věci, ale když to bylo super, kdyby si našel zelenou houbu. Já nemám lopatu, takže... Aha. A ještě jsem ji ani jednou nekraftil, takže i kdybych ji našel, tak... Tak si musíš vykraftit. Co to je? Tady je malý beefalo. Nějaký miminko beefalo. Jo, že to je známá věc, co jsme viděli. Já vidím úplně poprvý. Oh. So not, cute. It's not true. Fakt to vidím úplně poprvý. Ale... Seděl srandu. Úplně poprvý. Nice. To je strašně nice. Taký hnusný, poloklupatý, ošklivý. Asi tak. Tak, já už mám proto zlíbit další ty lepší farmy. Mm-hmm. Takže tady mám lepší farbičku. Což je jen a jen dobře a sanity mám na 71, jo, super. Takže tady dojím nějaký bodůvky. Ajajajajajajajaj. Bude noc a já nemám na nic, tyjo. Já už tady fakt musím se vrátit, protože už mám fakt strašně moc věcí. No však jo, tak pojď. Ohnínek tady máš, všechno tady máš připravený. Mhm. Dobře, takže po té cestě. Tohle to sem dám. A tady nahoře se strašně moc, ale tuny a tuny dobrých věcí. Se budu určitě vracet. Sem dám silk. A tady dám asi ještě jednu truhlu, která bude speciálně tady ty blbosti, co mám. Já mám vycrafti pár truhel, protože já mám fakt u sebe tuny dobrých věcí. Ooo, jsem malý výfalouk. Myslíš, že bych si mohl ochočit a jezdit na něm? Ne. Myslíš, že ne? Ne. To by bylo úplně nejvíc cool. Ale gold. Ale já si... Prožíváš ty vole jaká panička, ty jo. Ne, jestli to úplně líbí, protože jsou mrtě slabý a podle z nich dobře dropovat a vůl. Musí dobře zabíjet. Ale mě došla torčka, ale došel jsem k hradu, tomu k tý birdcage. No co, to máš kousek? No, ale já už to nestihnu, takže já si tady rozhořím ten camp, co tam mám.
ty kokos. Chvilku tam strávím. Prostě tady opeču nějaký maso. Papyrus. Survival light tools. Nepotřebuji asi nic. Dobrý. Víš, mi zase přišel někde klesá sanita, nevím proč, takže... Mě taky klesá, když jsem mimo dosah ohně. Já i když jsem u ohně, jo, ale prostě tak, mi klesá v noci. Tak ty mi že? No, mě prostě klesá i v noci, jenom, jo. No, tak pojď. Já už běžím. Ale šuš. Já bych pak možná vytěžil nějakou tu cestu, aby jsme z ní měli ty hezký kamenný podlahy, že jo? A to nemusíme craftit. Hmm. Ale jak chceš? Jsem docela blízko. No, tyjo, ty jsi tady s tím dal docela práci. Já jsem tady velmi dlouho nebyl, počkej. Takže já se vrhnu na... Tady na ten drying crack, jaký maso jestli máš. Počkej. Tak, to vytvím sem. To bylo ve Structures byly ty domy, ne? Já nevím. Ale tady nemám ten dům vůbec. Někde tam musí být. Hele, ale můžu vycraftit icebox. Takže ledničku. Mhm. Čekám, kam ho mám dát? Nevím, třeba sem. Všechny trepky jsou plní králíků. Hele, ale nějak zmizel ten mod na to pomenovávání, jak asi zmizel i na ten dům. Cože? Hele, můžu vycraftit jednu Winterhead. Mám ji vycraftit? Jo. Okej. Okay. A ji dám do čestky nějaký, tamhle v rohu, to je ta zimní čestka, myslím. Jo. Tam máš všechno. Mhm. Seženu ještě dvě paučiny, jak už vycraftit další tu, Winterhead. Winterhelm. Head. Jo, Windhelm. Nejlepší, no nejhorší lokace, to jsem ji neměl rád, ale ještě něco jsem tam chtěl dát. Je, yeah, icebox, icebox. Jinak si natěžíme asi nějaký led do toho iceboxu, ne? Můžeš. Na léto potom. Ale to spíš, abych si začal těžit asi až v zimě, hele. No však jo. Ale mě fakt zmizly ty mody všechny, takže to budeš muset vycraftit i ten dům. Já nevím, jestli mi nezmizel. Se podívej. Taky na to Future Values, jakože ho taky nevidím. Zase ty mody vyply, to je jedno. Tak dal v tím pádem nemůžu postavit ani ty wall. Maso... Wall gates, že jo, já jsem taky hledal, ale kde jsou. No se to vyplo. Ale to já nechápu, proč. Ale to je, tak to zapneme příště, to je jedno. Pokud to půjde. Ještě jak to bude hold trošku víc hardcore. Jo, tak to mi, jo, ale vím, co jsem chtěl udělat. Počkej, jak se pokládaly ty podlahy? Musíš nejdřív vytěžit, že to je tu původní podlahu, víš? Jo, jasný. Tak, ale já ti budu muset nechat nějakou na ty farmy, tam vzadu. Okay. No, na ty keře, no, akorát. Ale když tam ten keř už je, tak ji můžeš nahradit. Akorát, že se tam nedá pojetnout potom další.
tak já už jdu. Ale chytnu se tam ten. No, tady jsou taky malý ty, no, bífala to, protože mají množící sezónu. No, no, no. Ten poslední keř, co tady chybí. Tak. A farma na styky bude třeba tady za hradbama. Tady se chytil další králík. No spíš zajíc vlastně, protože králík je ten domácí. Mám pravdu? Asi jo. Já myslím, že to je rozdíl, že králík je domácí a zajíc je vlastně ten... Venkovní, jo. Ne jedno, my toho říkáme králík, tak je to králík. Vlk, zajíc. No tak to dřevo teda nevystačilo, ani omylem. Jaký, na co? Na celou základnu. Jak to myslíš? Nevystačilo to na celou, asi na půlku. Počkej, co? To dřevo, co jsem nazbíral, stačilo asi na půlku. Jo, ty podlahu, aha. Já myslím, jako, že hradby je moje co, když už jsou hotový právě, jsem se divil. A tady dám zatím jsme tohle. Zasázím tady ještě ty ostatní keře. A tím se dá aspoň dobře to topit. Tak já založím ohnínek. Počkej, já tam přitopím tím grass turf, který nepotřebuje. Ten topí docela dobře. Should wait. Co je? Nevím. Si povzdechnu úplně. Hej, maso, borůvky, semínky. Vlastně tam pár bončardů. Nožičky, morsel. Ne, morsel si rovnou sním. Tady máš ještě jeden ten. Ne jedno. Pá tam hezky, ale to je jedno. Ne, pá tam hezky. He must burn. Jaký máme den? 23 bude, takže ještě 2 dny. Teď je co? Co potřebujeme teď? Teďka šuš piš už. A jo vlastně no, tak jdem hledat. Počkej. Chceš si ochočit bífala? Máme na to ingredience. Nevím, to je podle mě zbytečný, jak potřebujeme hlavně fakt to oblečení. No tak jednu tu čepici už máme. Získám získám dvě pavoučí ty. Pavoučiny a mám to. A mám na další čepici. Takže když se teďka vrhneme na lov pavouků, tak nazbíráme nějaký pavoučiny, který fakt jako potřebujeme teďka. Jo, a uvidíme, tak pojedeme na pavouky. Jediný, o kterých vím, tak ty jsou tam u toho oživovače. Já budu potřebovat to... Kopí? Oštěp, jo. A tady jsou já jsem nechal všechno zlato tam. Tak se vrátím s nimi aspoň na ty trepky. Ok.
A už mám zase 74 životů, takže už jsem na tom docela dobře zas. Já jsem se pochytal minimálně už 30 těch zajíců, co tady jsou. A to co budou další a další. A na začátku jsem to udělal úplně z jiných důvodů. Murder. A ti nám svůj starý a nechám si ten novej. Jste 66%. Šnel. Nemůžu mít jenom do inventu. A možná si pak vycraftím novou helmu, mám už jen 54%. Můj vyrost, ta malá potvora vyrostla, nějaká větší. Nebo se mi to jen vzdá. No jasně, že roste, ne, je to jasný, pe. A prostě mi pozbíjí ten marble. Že jsem to neměl místo. A pojď, otáhně dál, dál ještě. Aspoň ty dva, tak. OK, tohle si vezmu, ten Spider-Glant mi dej, já ho potřebuji na to doplnění životu. Díky. Tak jo, další. Tak jsou tvoje. Paučiny jsou tvoje, tak to už máme na druhou čepici, dobrý. Jsi lepší v natahování, nepřátel, takže... Nechám na tobě. Už se mi rozbil. Tam jeden, jo. Oslabí. Ajajajajajaj. Dáme je. Ať. Přikrám. A oni se uhejbají hrozně dobře. Dobrý, jak je to poslední. Ale mě to doplnilo životy, hezký. A očkej, tak... Já nemůžu zastavit. Máš tak málo životů? No jako ne, ale... Už mám 104, tyjo, tohle mě doplnilo hodně. Co je? Ne, sekej do toho, ono se to hejblo, víš co to znamená. Spider Queen awaits. Dobrý, tak jo, tak se, počkej, paučiny si nech. Na. Počkej, ještě než půjdu na ten druhý. Tady máš paučiny ještě. Tady jsem, fujný. Tady jsem. Jde mi to na tebe zase, ty vole. A to asi nebudu, nebudu muset dělat, že mě to jejich zabíjení jako dokonale healuje, takže... No, no tak já jsem vygrit, já mám potěšení ze smrti. Já to nemůžu. On což, takový kanibal! Ajajajajajaj, to utek, utek. Ustup. Máš tam spider ten, to je jedno, to teďka není tak důležitý. Jestli ještě mám jiný problémy. Já to zničím. No? Nevím. Už se vrátili? Kámo, 20 krát jsem do toho bouchnul a ono nic. Do čeho? Do toho. Počkej, kdyby, tě se, nevys- kdyby se odlákal díl, tak jsem tam mohl zničit. Počkej, tak uteč, já ti vycraftím helmu a pojďme na to strategicky. No. Ale ono už to bude zničený, v takových 4 rány a už to bude zničený. Máš kámen? Jo. Počkej. Seřešu tohohle. A tady máš ten sperma od těch pahouků. No díky ty jo. Tak já to tankuju většinou, takže... Jo! Jsem si všim. Kde je, odlákej je. Dobrý, já si odlákám stranou a zabiju je. Aha, ne. Skoro. Aha. Já furt klikám na tebe. No díky ty. Jo, kde je? Jo, nevidím vůbec, tady je. Aha, hajzl. Počkej, jo sorry, já jsem ti to ukradl na. Ale no. Počkej, já bych to možná otevřel, udělal jakoby ten. Oheň. Aha, ale já na to nemám dřevo. Já tím budu bojovat.
Nič to. No, zničil jsem to. No, jsem říkal, že tam zbývají 3 rány, ty vole. Hele, máme ale semínko, takže můžu zasadit. Já mám taky jednu z toho předchozího. Tak jo, tak to vem. Čekaj, jo. Tak. Tak fajn, tak to máme vyčištěnou, tuhle oblast, a máme dost poučin na 10 let, takže... No. Tohle je hnus, jak to... Co je hnus? To jak to zvučí. Tohle. Máme tady zvučí, to, že máš špatnou sanity zase. Ježíš, Majra, mám mrtě hlad. Máš nějaký jídlo? Maso? Jo. Ty krávo. Jsi to vůbec nehlídal teďka. Pokud mi zase nějakého bífala. Vidíš to třeba? Jídlo? Jo, pohybující se jídlo. Ale tady jenom probouzky zatím. Ráno ho zabijem, i s tím dítětem. Jo. Začím ti velký. Bude se muset koukat. To dítě? Nebo to je bífalo. Mám 90 healthu, no. Víc ohýnku. Víc. Počkej, já si vycraftím tohle. Aspoň jednou. Ještě jednou. Už nemůžu, nemám Ashes. Aha, ok. Já bych taky potřeboval vyhýlovat, ale co? Tak přines Ashes, nebo pojď udělat tu farmu na oheň a já ti můžu vyhýlovat kolik chceš. Tady na něj. Jo. Hello, mama. Zabij to malýho. OK. No jak mu utíká strašně rychle. Tak je to šulin. Tak on útočí a zároveň utíká. Sračkou. Mu se říká strategický boj. Naháním ho k tobě, on se postřelal po cestě. Počkej, já se zabil teďka jeho mám. Jej. Sorry. ten teda cupitá. On se mě postřelal při tom, jak běžel. Jej. Ty se nabih blbě. Já se stál v jiným pohledu a ty se... Počkej. Bej. No. Pojď. No, aha. Běžel ke mně, ne k tobě, když jsem k němu šel já. Jej. Co děláš? Ty jsi takový lovec, vole, nebo hovno, vole. Já ještě zabiju toho pigmena, ne, aby se ruse namýfala. Necháme ho žít. Já to seru, ty vole, ty fakt, s tebou fakt lovit, to je utrpení. Já jdu zabít prase radši. 20krát jsem takovou příležitost ho hitnout krásně. Ty krávo, to prase, jaký strateg. Každý to je lepší strateg než ty. A už neutíká přede mnou, já už se utíká. Jenom to, jenom vyprankoval. A tak on doroste a zabijem ho, až vyroste. It's a prank, bro. Jinak už se zničili minimálně 2 pasti, jakože už se nedali dát zpátky. V pohodě, pečem nový. Už máme jenom 3. Uděláme nový, cajk. A tady bylo zlá kukuřice dokonce 2x. Wow. Hele, senior Krocan. Hele, tam je další máma s dítětem. Máma. Může zabít mámu, dítě necháme žít. Se pomstí, ale ono přijde, ono se vrátí jednoho dne. Tak ho s ním taky. Máma je dole. Teda na stole. Máma je dole, opakuju, máma je dole. Mama is down. I repeat. Jo, mama is down. Či jdu dobře k táboru? Ne, nejdu. Je úplně opačně, pecka. Tomu našemu táboru. Vede cesta, já si to nepamatuju, ale... Přes závoru. Já nevím, jak to bylo. Já taky ne. Mám to vygooglit? Ne. Radši hraj, prosím tě. Ty Google. Hele, bird trap. Jo? Vycraftil jsi nebo našel jsi? Vycraftil. Ok, tak běž do toho cage castle a hodí tam. Já jsem ji hodil tady u nás. Tak to tak je v pohodě asi.
Já už umírám hlady, Kriste, pane. Mám ptáka. Opakuju, mám ptáka. To jsem zaskřišel až teď. Tak to je docela studa. Ne. To radši nikdy neříkej. Teď jsem to řekl. Mám ho v inventu, jestli ho chceš. Běž do místa tý birdcage. Ale to je moc daleko. Podívej, máš tady druhýho, chci ho vajem a pojď za mnou. Ale vejme tu klec. Šnel. Počkej. Žádný počkej. Já už jasně skoro prázdný hunger. Dělej. Můžu mít. Víš kde je to Ember Castle? Jo, furt podle břehu, to tam mám označený. Se to nepamatuju. To je náš hrad pobřežní. Je, už tam je. Dva tam dát nemůžem, tak pojď se měl chytat toho druhýho. Murder! No ale jdu trpku, vezmu těm králíkům. A počkej, a myslíš, když mu dáš tohle, jakoby monster meat, tak jak to, že to nechceš, hajzle. Tak z něho bude monster. To je divný. Mělo mu jít dát monster meat. Nezáleží to na tom, jak je to druh ptáka? Možná, potřebujeme černýho. Proč tady leží sekira na zemi? Protože jsem ji nepotřeboval. 11%, nedělám si prdele. Ale já bych asi zůstal teďka, že už bude večer, jakož bych zůstal tady. A pak bych to ukončil, že bude 25. den. Ne, nebyl zůstat tady, to ještě je dlouhá doba, to tam dojdeme a ještě třikrát. Ok, tak jo, tak jdem. Pak opravíme ty mody a všechno. Možná budeme mít někoho nového, kdo s náma bude hrát, jej. Možná, nebo jak je. Dejte mi pokoj, já s váma hrát nechci. Nikdo s váma hrát nikdy nechtěl. Nikdo! Ledy se zvětšují, opakuji, ledy se zvětšují. Máš tady černý havrana v kleci. Nice, tak to přesně potřebuju. Tak to si vem. O vole, krocení skurvený. To je jedno, pak si dáme někdy, ale... Chtěl jsem něco vycraftit, a jsem zapomněl co. Podívej, kolik jich tady je prostě. Jo, čepice jsem chtěl. Máš ty pavučiny, nebo už jsi dal do té čestky? Pavučiny jsem včestky. No mám u sebe jaký no, 17. Tak jeli do čestky a já půjdu craftit věci. Čepice, anem. Jo. Ještě tady vezmu tu pixky, ne? Protože leží na zemi. Nevím. Co se asi stalo. Jo. Tak je to tam a ještě to pickin tam dám. A opoč nemůžeme být najednou oba dva v čestce, jo. Protože to je bylo moc takový rasistický. Já tam dám i ten Spider Glant, jo, ale... Já musím befollow wool a takhle to tam všechno dám. A jdu se podívat, rozstřížit pár věcí od sebe do čestek, že jo? Samozřejmě. Tak, to bychom měli. Mhm. Teď tady ještě přiložím do ohně něco. No, dřevo zrovna asi ne. Víš ty klacíky. Dřevo tady uložím do uhly. Tak. Přečkáme noc a ukončíme to zatím. I když pro vás to vlastně nebude, dalo by se říct ukončení, možná jak ukončení dílu, možná ani to ne. Záleží, jak to bude vycházet časově. Mhm. Třeba vám to poběží, když tam bude střih. Jako to, co jsme natočili teďka za dva dny, to je jako měsíc videí. Je víc ještě. Ale já tady mám ten marble ještě, no tak to dám potom do toho. No takže my se sám pro tady ten
po tady tu chvilku loučíme a uvidíme se buď to za chvilku, anebo v dalším díle. Takže zatím čau. Čau.